Já vás všechny srdečně zdravím z našeho veletrhu studentských prací. Jsem tady momentálně s panem ředitelem, který by vám řekl pár slov. Dobrý den, vítám vás na našem veletrhu, kde studenti čtvrtých ročníků prezentují práce svým mladším spolužákům. Ale veletrh není jenom pro studenty, ale také pro naše partnery, veřejnost, vysoké školy. Všichni se tady sejdeme ve druhém patře a na chodbách studenti postaví svoje stánky a i vy můžete přijít a poznat, jaké práce a díla naši studenti dokážou. Tak doufám, že se zastavíte i příští rok. Hlavním cílem této akce je, aby studenti čtvrtých ročníků ukázali, jaké projekty jsou schopni vytvořit a následně prezentovat. Všichni si něco odnesou. Prezentující cenné zkušenosti, kontakty, ale hlavně zpětnou vazbu na jejich projekt. Studenti nižších ročníků inspiraci a motivaci pro své budoucí studium a projekty. Ale hlavně tato akce není výhradně jenom pro studenty, ale i pro zástupce z firem, kteří se přijdou podívat na výtvory našich studentů. Jako je tady třeba právě jeden návštěvník z firmy Jablotron. Jestli byste se mi představil, prosím. Dobrý den, jmenuji se Vojta Konečný, pracuji, jak už jste zmínil, ve firmě Jablotron a pracuji tam na pozici lektora akademie. Přijel jsem s kolegyněma z HR oddělení, protože jsme byli kontaktováni, že se tady můžeme podívat na zajímavé práce, které vaši studenti vytvořili, a vzhledem k dlouhodobé poptávce vlastně firmy Jablotron po programátorech, máme poměrně velké oddělení testerů, velké vývojové oddělení a podobně, tak jsme chtěli najít nějaké talenty, nabídnout studentům příležitost třeba se i u nás podívat na nějakou brigádu nebo na stáž. rozmanitost projektů byla opravdu pestrá. Na jednom místě se objevily krásné kreativní práce z našich všech 3 studijních oborů, jak ve formě softwarové, tak hardwarové. Od her, kterou právě uvidíte, až po LED systém, který bude na konci tohoto videa. Řekni mi něco o svém projektu, prosím. Dobře, tak já jsem si připravil hru Ječná Night Shift, kde můžete na 5 dnů se stát školníkem na ječné a dělat noční shifty. Každá noc přináší unikátní mechaniky, věci, co se musí udělat, ale i nebezpečí. Tam vlastně žádné nebezpečí nejsou na ječné v noci, co by se dělo. Hru jsem dělal teďka posledním rokem s kolegou Němcem, jenže Němec tady teďka není, protože šel na občerstvení. Je dělaná v Unity, používá C# a 3D asety, do toho jsem si některé dělal sám, některé jsem koupil. Jo, tady převážně přes Blender, Substance a Illustrator. U her ještě chvíli zůstaneme, kde nám Matyáš popíše jeho projekt. Můj projekt byl vytvořený na objednávku a bylo to vytvořený k tomu, aby hráči fantasy světu, různých třeba roleplayů, Dungeons and Dragons vlastně měli šanci nějakým způsobem simulovat bitvy férově. Protože když proti sobě bude bojovat někdo, kdo chce vyhrát a někdo, kdo chce vyhrát taky, tak to bude nekonečně. Já útočím, já se bráním, já útočím, já se bráním. Takže z toho důvodu jsem naprogramoval aplikaci, respektive webovou aplikaci, která slouží k tomu, že si člověk může vytvořit světy, může si vytvořit jednotky, mezi těma jednotkama vytvářet vlastně bitvy, které se simulují pomocí pluků na virtuální mapě. Ty pluky mezi sebou bojují do té doby, dokud vlastně jeden pluk nezemře a přidá se k dalším, do té doby, dokud teda celá armáda nezemře. V tu chvíli je uložen výsledek té bitvy a ukáže se uživateli. Stejně jako například různé populární aplikace, jako třeba Facebook, Instagram, League of Legends, poskytují i APIčko, takže kdokoliv, kdo by měl zájem o to si postavit svoji vlastní aplikaci, tak má možnost využít mých vlastně dat. Takže nabízím data třeba o jednotkách, které byly vytvořeny v různých bitvách, statistikách z bitev, v průměru například jako win rateu, procentuální šance na vyhrání a no, to je vlastně asi tak nějak všechno ve zkratce. Dovolte mi, abych vás ze sféry her přenesl k aplikacím pro běžné uživatele či firmy. Mě strašně zaujal tvůj projekt, protože je to projekt, který je veřejně dostupný a strašně se mi líbí jeho koncepce. Jak ti to napadlo? A co to vlastně je? Tak vlastně je to webová aplikace pro spouštění videa mezi uživateli, aby jim všem běžel ve stejném čase a mohli se ho navzájem stopovat. Napadlo mě to vlastně tak, že jsme si chtěli něco s kamarádama pustit, tak aby se nám to nesekalo a mohli jsme se na to všichni koukat společně. A tak jsem to udělal. No a kolik času jsi strávil na tohle aplikací? A mohl jsem nad tím strávit asi tak něco kolem 80 hodin, vlastně mi asi pomohlo to, že jsem už tušil, jak se nějaké věci ohledně tohohle dělají. Jsme také poctění, že máme ve škole studenty, kteří mají již své klienty. Zde mohu uvést příklad Petra s jeho vozovým parkem, který vám řekne více. Ahoj Petře, popiš mi svůj projekt, prosím tě. Čau, ale prosím tě, mám správu vozového parku, jo, takže je to vlastně nějaký systém pro
majitele vlastně Autobazaru, kde si můžou přidávat svoje auta. Mají tady nějakou úvodní stranu, kde mají třeba i predikci ceny automobilu a samotná aplikace je vlastně i pro uživatele, kde když se vlastně přihlásí s rolí uživatel, tak si může ty auta přidat koupený, může si přidat i faktury, které byly vystavený a může si u toho třeba zkontrolovat dálniční známku, kdyby potřeboval. To je super. A už máš nějaký zákazníky? Mám 2 zákazníky, jeden je na mobilní aplikaci a druhý je vlastně tady na tu webovou. Tak to je super. Díky moc. Díky. Vystřídáme software za hardware a rovnou vám představím poslední natočený projekt. Předávám slovo. Ahoj, hele, jedná se o audiovizuální LED systém, jak tady můžeš vidět. Principiálně to funguje tak, že máme nějakou řídící jednotku a ta nám řídí velký LED instalace. Konkrétně tohle je zmenšený model jednoho pražského klubu, ve kterém tato instalace funguje. Je zde možno nastavit spoustu různých LED módů, barev a různé jasy, rychlosti a další nastavení. Takže v rychlosti, v rekapitulaci jedná se o takovýhle LED systém pro velké LED instalace. Rád bych video zakončil slovy zástupců firmy NN, kterých jsem se zeptal, jak se jim akce líbí. Na akci se mi líbí, doufám, že se ta akce bude opakovat. Viděl jsem tady spoustu zajímavých projektů, zvlášť u těch studentů, kteří studují poslední ročníky a doufám, že se možná i někteří stanou našimi zaměstnanci. Já musím říct, že jsem celkem překvapen kvalitou těch projektů. Byl jsem v skutku unešen pár projektama, nechci vzpomínat konkrétní, ale přečilo to mé očekávání. Já vám moc krát děkuju, pánové. Díky moc.